začíná Soudce Alexandr. Dobrý den, posaďte se. Zahajuji jednání v místo. Vraťte se na místo! Zmetku! Justiční stráž! Stráž! Okamžitě! Co si myslíš, ty vole? Co ty jste, Adam Feťáka, ty? Co ty jste dáme v růžový kravatě? Uklidněte se, laskavě! Co je teda karikatura? Vraťte se na místo! Vraťte se, pane navrhovateli! Paní odpůrkyně, vraťte se na místo. Pane svědku, vraťte se na místo. Můžu k ní? Jako? Pusťte mě, co na mě makáte! Tak. Já tady už než opustíte tady soudní síň. Dejte ji pro vás, pane soudce, rovnou. Tak vám pro vás, všem normálně uděluji. Ty zletku jede, no, ty si vemeš naši soničku. Netike, jako. No, můžete se uklidit, paní svědkyně? Zůstaňte stát. Vy se postavte také. Postavte, paní svědkyni. Takže uděluji vám všem pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Odveďte, prosím, paní svědkyně. To určitě. Díuš. Rovnou jí splinujte, rovnou. Nechte mě. Se na místo, pane svědku. Hlavou dolů. Nahoře, na půdě. Počkej, to nás šmíruješ nebo co? Ale nešmíruju, já uklízím na půdě. Já ti dám uklízím, ty no, samozřejmě. Ty chodíš se na nás dívat jako podí, do televize. Najednou se podívám, něco vidím a nakonec pak už to nemůžu nevidět. A pak jsi tam furt, že jo? No, jo. To víš, že jo. No to je taky skvělé tady někoho obvinit, no, když ty sám nevlastní dceru, poslal. Jako nejsi ty náhodou jako trošku plem? Prosím jako, tě, ty už mlč, ježišmarja, jako ty mlč, ty mlč. Podívej se, se tady předvádíš, děláš tady akorát ostudu. No já tady dělám ostudu a ty tady jako pikuješ nevlastní dcerou, jako jsi normální, ty jsi normálně dobytek. Tohle to není normální, jako, pane soudci, to musíte snad uznat sám. No já to uznávám. A zůstaňte stát. Já vám uděluji další, sama jste si o to řekla, další pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Tak. To snad nemyslíte vážně, jako. Okamžitě se vraťte na místo. Ale já už toho mám dost, vy jste takový hamon, takový krkon, já tady se snažím něco vysvětlit, něco do něčeho vstupovat na místo, a vy mě tady budete furt nebo buzerovat. Nechám přivolat justiční stráž. Opravdu, jako to už je trochu vrcholné. Vraťte se na místo. A ovládejte se. No to teda ne. To jsem neslyšel. Prosím. No jistě. Pane odpůrce. Jako, pane odpůrce. No. Moment. Pojď. Jo, tak postavte se oba dva. Pane odpůrce, postavte se. Uděluji vám, postavte se, pane navrhovateli. Já vám uděluji oběma pokutu 10 000 korun. Ano? Spokojenej. Tak. Za to můžete. Za to může ta jídlenta. Mrcha. Já tě zabiju. Uklidněte se okamžitě. Vraťte se na své místo. Vraťte se na místo. Vy také, paní svědkyně. Takže zůstaňte stát. V tuto chvíli vám oběma uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Posaďte se a začněte se chovat slušně. Nebo okamžitě přivolám justiční stráž. Posaďte se, svědku. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Jakým vztahu k tomuhle tomu, jo? To já nejsem naštěstí buzna, jako jestli on, jo, gesta, pohyby možná, ale já naštěstí ne, takže s ním žádný vztah nemám, jako. Dobře, klid. V jakém vztahu jste s paní odpůrkyní? Pořádkovou pokutu ve výši 30 000 korun. A pokud se vaše chování nezmění, tak zavolám justiční stráž, aby vás vyvedla. Je vám to jasné? Jdi do prdy, hajz. Tak, paní svědkyně, můžete pokračovat ve výslechu? Jsem mu kalhoty a sedla si na něj. To se nemyslíte vážně? Vy jste ho jako ojela vy? Pane bože, to se není možný, takže můj manžel byl ojetý od dvou takovýhle kravek, jako jste vy! Co se to dovolujete? To je nechutný! Co se to dovolujete, jaká kravka? Nechutné to je, vaše chování je taktéž nechutné. Já se omlouvám, pane soudce, ale tohle to už je na mě moc. Dobrá, takže jste mu klid, rozepnula jste mu kalhoty. Tak asi když byl světej, jak se mohl bránit, to je snad asi logický, ne? Paní svědkyně, můžete se na mě podívat? Ano. Nějaká hysterka. Teď mluvím s paní svědkyní,
mají nějaký vztah, že jo, on jí normálně pigluje. Já když jsem nahoře na půdě. Počkej, to... Spala, tak jsem spala s mladýma, starýma i s takýma páprdama, jako jste vy. A tak se nakazili. A co jako, no, tak jsem nakazila pár chlapů. Dobrá. Stejně nesnáším a zasloužili by si chcípnout úplně všichni. Výborně. To je skvělý, že to přistupuješ k tomu takhle. Paní odpůrkyně, klid, prosím, klid. Se mnou neměl spát, že jo? Pane doktore. Ty se mnou. Ty jsi spal se mnou, takže si za to můžeš sám. Stejně jste všichni stejný, jeden je druhý jako třetí, všechno banda kreténů. Že zasloužíte si to. Přesně, vystejte všichni vy, jestli jste lesbička, dodejte si to stupe, klidně ne. Takže se uklidníme. Postavte se okamžitě, pane navrhovateli. Dívejte se na mě laskavě. Začínám toho mít dost. Uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Posaďte se a mlčte. Paní odpůrkyně, tak, chci od vás slyšet přiznání, že jste záměrně nutila muže ke kopulaci bez ochrany. Je to absolutní hovadina. Hovadina, tak, já vás přeruším. Hned na začátku, pane odpůrce, tady jste u soudu a já bych byl rád, abyste volil výrazy, které jsou slučitelné s tímto jednáním. To znamená, že toto asi sem nepatří. Jak vůj znace, věď? A se ty tam byl, dělal, co k***aš ty? Určitě se dělal tam k***, je tam. Pane svědku. Buzerantej jeden, ty vole. Pane svědku, vy jste zešílel. Vy jste u soudu. Tohle jsem přeslechnul. Odpovídejte paní doktorce. Takže teď požádám justiční stráž, aby odvedla svědka ze soudní síně. Odpuste si to gesto. Co? Pojďte, pane. Něco mám s krkem. Pojďte. Sylvie, tohle fakt teda. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte a vyslechněte si rozsudek soudu jménem České republiky. Soud skončil, můžete odejít.